Milé divačky a milí diváci, vítám vás v Blue TV s Pavlem Sehnalem. Dobrý den. Krásný den vám, krásný den divákům. Televize je Blue, ale mě zajímá zelené téma. Je jaderná energie zelená podle vás? Ta odpověď je ano, ale musíme ji nějakým způsobem lépe specifikovat. Pokud na to koukáme tím pohledem, že taková ta klasická tepelná elektrárna na uhlí vypouští oxidy kysličníku uhličitého a podobně, tak v tomto slova smyslu ta jaderná elektrárna je skutečně zelená, protože z ní neodchází žádné emise toho charakteru, jako z té tepelné elektrárny. Čili je přívětivější k životnímu prostředí. A to je to globálnější pojetí, pokud se řekneme, že tady vzniká jakýsi radioaktivní odpad, který někde musíme uskladnit, musíme nějaké vstupy do té jaderné atomové elektrárny pořídit, tak v tomto smyslu už je zase otázkou, kde je ta hranice skladovatelnosti toho jaderného odpadu. Takže proto bych řekl ano, jaderné elektrárny jsou zelenější v tom slova smyslu, že vypouští méně exhalací do ovzduší. Na druhou stranu vytváří tady ten dlouhodobý problém, kde a jak skladovat ten jaderní odpad. Ale abychom si představili, my diváci, jak to vlastně vypadá, tak kdybychom chtěli vytvořit tu elektřinu, kterou vytvoří Temelín u nás, kdybychom ji chtěli vytvořit z těch klasických fosilních paliv z uhlí, tak bychom na Václavském náměstí museli navést kopici uhlí 100 metrů velkou. Tak tolik je toho, co by vzniklo po té, co se propálí uhlí v té tepelné uhelné elektrárně, a proti tomu dva nákladňáky je ten jaderný odpad. Takže v Česku jaderné elektrárny máme a naši občané to podporují a nejspíš budeme jadernou energetiku rozvíjet. Nicméně v Německu skončili s jadernou energetikou, začala s tím Angela Merkel. Rozumíte tomu kroku? Tak jenom si porovnejme dvě čísla, že jaderná energetika v Česku, když kouká na poslední čísla, tak je nějakých 35,4%, zatímco v Německu je to pouze 11%. Porovnáme to například s tím, že Německo je větrné a má ve větrné energii 27, skoro 30% a Česká republika ve větrných elektrárnách pouze 3%, tak je zřejmé, že to, s čím ekonomika německá a ekonomika česká disponuje s těmi zdroji, že nejsou srovnatelné, takže my, Česká republika, nemáme vodní toky patřičně mocné, nemáme vítr, máme i omezený sluneční svět, tak jsme skutečně závislí a budeme závislí na té jaderné energetice. Proti tomu Německo si možná může dovolit těch 11% zdrojů, co pochází z jaderných elektráren, vyškrtnout, byť pořád jim zůstává 20% uhelných elektráren. Tak já si skoro myslím, že kdybych já byl tím šéfem Německa, takže bych asi postupoval spíše opatrně a skoro bych se snažil nejdřív snižovat ten podíl těch uhelných elektráren právě z toho důvodu, který jsme si řekli na začátku, abychom snižovali ty emise do ovzduší hned, a uzavírání těch jaderných elektráren bych viděl spíše v nějakém možná střednědobém horizontu a možná, že vůbec. Tam tenkrát byl v roce 2011, kdy vybuchla v Japonsku Fukushima, tak tehdy se vlastně ta Evropa lekla a tehdy vlastně Německo rozhodlo o tom uzavření těch jaderných elektráren, a protože slíbili voličům, tak ty politici jsou korektnější v Německu, že ten závazek plní, tak skutečně v roce 2023-2024 uzavřou ty provozy těch jaderných elektráren. Ale za mě říkám, prostě asi by možná měli otevřít tu diskuzi s občany Německa, kteří při dnešních znalostech a při dnešní pokročilosti té techniky, tak bych skutečně váhal mezi tím, jestli nenechat ty jaderné elektrárny v tom malém rozsahu, v tom Německu je to 11% zdrojů, a nehledat. Protože nechat si tam uhlí a skončit s jádrem přesně trošku tak nedává podle mého názoru smysl. Jak je to třeba s malými elektrárnami? Už před pár lety jste tady mluvil o tom, že existují něco jako modulové malé jaderné elektrárny, že by možná bylo dobré, abychom je tady u nás v Česku měli. Tak když jsme šli do parlamentní voleb my jako Aliance pro budoucnost, tak tohle byl jedna z témat, které jsme říkali, protože v té době vlastně tady energetika byla na popředí zájmu občanů, tak jsme říkali, tohle je cesta, jak do budoucnosti řešit tu energetickou krizi. Tehdy o modulárních reaktorech vlastně tady nikdo nehovořil, já jsem byl jeden z prvních, který při znalosti toho oboru jsem říkal, to je cesta, protože ve Finsku, v Kusamu už byly postaveny a zprovozněny ty modulární reaktory.
reaktory, v Jakutsku další, v Británii, tam dokonce Rolls-Royce postavil modulární reaktor, tak vždycky říkám, jak si nemějme strach, pokud se Rolls-Royce do něčeho pustí, tak asi tu technologii má zmáknout to, aby ten modulární reaktor byl bezpečný. Za ty 2 roky od toho prvního výkopu, který jsem tady provedl, a já jsem to říkal poměrně otevřeně i na různých diskuzích s ministry a na ČEZu a v Siemensu a podobně, tak se ta problematika vžila, tak jsem trošičku rád, že jsem byl otcem toho, té diskuze a dneska se o tom skutečně seriózně mluví, o těch modulárních reaktorech a tak zase nakopávám tu novou diskuzi a říkám, jak si páni poslanci, páni senátoři, pane prezidente, umožněte soukromému sektoru, abychom nebyli pořád vláčeni tím obřími společnostmi, dokonce v Česku státem vlastněným, jako je ČS, a dejte prostor k tomu, aby se skutečně soukromý kapitál postavil na stranu těch modulárních reaktorů. Jo, dáme tam všechny certifikáty bezpečnostní, které jsou potřeba a trošku naředíme ten monopol toho státu tím, že tady budou soukromé firmy, které budou provozovat ty modulární reaktory. A na to od vás, poslanců, senátorů a prezidenta, potřebujeme takzvaný malý atomový zákon, který zlegalizuje, připraví ty podmínky pro vznik pro instalaci těch modulárních reaktorů. Je v této problematice důležité, kdo je vlastníkem, jestli stát, nebo jestli jsou ty firmy soukromé? Tak já jenom zase dám to srovnání s Německem, že tam 2 největší společnosti, RWE, který má obrat 54 miliard euro, a E.ON má obrat 41 miliard euro. To jsou 2 největší německé společnosti a v nich stát nemá majoritu. V RWE ten podíl někde kolem 20%, a to počítám i to vlastnictví přes ty municipality, a v E.ONu dokonce ten stát nevlastní vůbec nic. Funguje to v Německu? No funguje to. Funguje to dobře v Německu? Ano, funguje. A mně pořád připadá, že tady občan České republiky je strašen nějakou energetickou hrozbou a krizí a čímsi a možná fialovou krizí prostě. Ať to zaktualizujeme prostě. A proč? Prostě tady stát by neměl mít žádnou dominantní pozici v žádném oboru. Prostě stát má stanovit pravidla pro podnikání v tom oboru, měl by mít regulační nástroje, jak teda v tom oboru to podnikání regulovat, aby právě nikdo nevyrostl do toho dominantního postavení. A my tady v Česku jsme pořád vláčeni tím, že stát má téměř 70% podíl v ČEZu a teď rozhoduje a podobně. No to je špatně. To je opravdu špatně. Ten energetický průmysl, ten energetický mix by měl být mixem i v tom smyslu, kdo je majitelem těch společností, protože ten soukromý vlastník se zodpovídá tomu regulátorovi. Ale jestli já na jedné straně mám úředníky z ministerstva financí a ty sedí v tom energetickém regulačním úřadě a ten samý minister, to znamená minister financí pan Stanjura, je zase hlavním akcionářem ČEZu, no tak mi 2 státní úředníci se hlídají navzájem, no to každý pochopí, to nemůže nikam vést. Takže jestli chceme do budoucnosti mít srovnatelné ceny energie jako zbytek Evropy, jestli chceme mít levnou energii, tak musíme se zbavit státního monopolu v energetice. Tak naopak snižovat ten podíl státu v ČEZu? Nepochybně. A nemyslíte si, že to dopadne přesně naopak, že se bude ten podíl zvyšovat, že se vytěsní tím minoritní akcionář? Vemte si po privatizaci v 90. letech, kterou občani nenávidí, protože prostě mají pocit, někdo zbohatnul a někdo ne, tak vlastně tehdy tady bylo těch 10 nebo 14 regionálních distribučních společností. Byla východočeská energetika, jihočeská energetika, severočeská energetika a tak dále. A tehdy ty politici řekli, aha, tady my máme nějaký politický vliv a zájem, a umožnili tomu ČEZu, aby skoupil ty rázky, ty regionální distribuční společnosti a vytvořili ten téměř monopol v České republice. To bylo špatně. A teď je otázka, jak z té brindy ven. Možná, že to chápání evropského prostoru a propojenosti těch evropských ekonomik, že nám trošku dá jiný pohled na ten, takže už možná bych nemusel být v Česku 14, ale pořád si myslím, že ten trh je tady svázaný, prostě ten stát prostřednictvím toho ministerstva financí drží prostě všechny v šachu a současně stanovuje marže, reguluje a současně vyrábí energii, a to nemůže dobře. Čili vyvoláte potom, aby podíl státu v ČEZu byl nižší. A jak myslíte, že to dopadne třeba za 5 let? Stát bude mít víc nebo méně? Tak já bych řekl, tady je trošičku problém, že ta Evropa nám rudne.
nebo červená, nebo oranžový, podle toho, jestli jste sociálně demokraticky smýšlející, nebo přímo komunisticky. Směřuje doleva. Takže tady se obávám, že v krátkém horizontu několika let se lepší změny nedočkáme, že naopak to bude státe, postarej se, státe dodej příplatky, dodej dotace a podobně. Až do té doby, než nám všem bude tak ouvej a těžko, že zase pak převládne v lidech ta zdravý selský rozum a možná obava o to, aby nestratil práci a podobně. A tehdy se zase ke kormidlu těch ekonomik vrátí ty pravicově smýšlející osoby, politici a ty řeknou ne, tahle ta cesta státe králuj, státe rozděluj, státe dotuj, tahle ta éra ukončí se a vrátíme se k tomu zase, abychom mohli soutěžit kvalitou výrobku, cenou výrobku prostě a zbavili se toho vlivu státu ve všech oborech. Nechci hodnotit, jestli máme rudou, nebo růžovou, nebo modrou, nebo jakou vládu, pravicovou, levicovou, nicméně její popularita, její obliba u veřejnosti je na hodně nízkých číslech, srovnatelná s rokem 2013. Čím si to vysvětlujete? Tak pokud ta obliba vlády, a teď dám velký otazník, kdo jí měří, jak jí měří a na základě... CVVM, věřme tomu. Nevěřím žádným poradenským firmám, to jenom se... To jsou výzkumy pro veřejného mínění. Pracujeme s tím, že obliba vlády je momentálně velmi nízká. Tak hovoří se o nějakých 33%. Mně pořád připadá, že to číslo je rozumně reprezentativní, těch 33%. A hlavně si myslím, že ty neustálé útoky té opozice na tu vládu, že vlastně podkopávají, snižují tu důvěru té vlády. A za mě chybně, prostě, ať tak prostě by měla ta opozice přiznat, teď jsme prostě neuspěli, jako teď si teda musíme odsedět ty 4 roky na té trestné lavici, než zase bude mít šanci těmi levicovými argumenty přesvědčovat voliče, ale to neustále okopávání, ostřelování té vlády, pak snižuje akceschopnost té vlády a ta progresivní rozhodnutí, které by normálně ta vláda byla schopná přijmout, tak dneska nemůžou, protože ta opozice zase naplní náměstí těmi lidmi, kteří tam budou ťukat někde prostě a budou říkat pryč s touhle vládou, já jsem měl předtím o 50 korun v peněžence víc prostě. Minule jste schvaloval pouze 2 sazby DPH, vysvětlete proč? No, za mě ideální, kdyby byla 1 na všechno, protože jakékoliv pohybování s tou sazbou DPH, něco je 15, něco je 20%. Promiňte, nemůžete mít ve stejné sazbě plínky pro děti a alkohol DPHčkově. Tak a můžete, protože ve skutečnosti pouze nahráváte výrobci, ta cena toho produktu se změnou DPHčka prakticky nezmění. Prostě to, že někde dáte nižší DPH, tak umožníte nějakému výrobci, aby prodával s větší marží. Tak jinak ve většině států Evropy jsou buď 2 nebo 3 sazby. Jako nevím, kde by, o tom, kde by byly. Nechme si ty 2, aby sedíčko levicově smýšlejícího občana bylo uspokojeno, ale za mě občan má 1 peněženku. Tam mu přijde nějaká čistá mzda od jeho zaměstnavatele, soukromé firmy nebo od státu. A jaký DPHčko si kde ten stát na něco napočítá, tak to je prostě pro mě fraška. Prostě ten stát si tady na tom DPH vybere obrovský 100 miliard, ale vytahuje ty peníze z té peněženky toho občana. A ten občan nemůže jenom jíst a nebydlet, nebo jenom bydlet a nejíst. A jestli má dítě, musí koupit plenky. A jestli by byly plenky o něco dražší a zase by měl o něco levnější bydlení, například protože by mu stát neúčtoval DPH z pozemku za ten byt, který si koupil, například protože ten developer by nemusel zaplatit to výpalné tomu městu nebo té městské části za to, že tam mohl postavit. Takže to ty kompenzační poplatky prostě jako, tak ten občan má jenom 1 peněženku, tak jestli zaplatím o pár korun víc za plenky a stát mi někde uleví v něčem jiném, na dopravě, na benzínu, teď dneska každá rodina má auto, někam jezdí do práce, do zaměstnání a my tam máme spotřební daň z luxusu, z přepichu, z blahobytu, proč ji dáváme na benzín. Takže tady skutečně mám ten pocit, že kromě té 2 sazby daně DPH, kterou tady zmiňujete, já říkám, mě by stačila klidně 1, tak se potřeba i zamyslet vlastně, jestli je ta spotřební daň, jestli to zase jenom je nějaký cucání peněz občanům státem, jestli skutečně teda benzín, respektive auto je v dnešní době tak přepichovým majetkem, že stojí za toho zatížit nějakou spotřební daní. Ale stát musí cucat někde ty peníze, rozumíte? Buď přímé nebo nepřímé daně. Stát nemusí cucat, stát si musí utáhnout opasek a říct,
dělal jsem tyhle všechny věci, dělal jsem je blbě, budu je dělat lépe, budu dělat efektivněji, s menším počet úředníků, ale hlavně s menším počet agendy. Teď ten stát dneska skutečně reguluje, řídí, třídí všechno možné a to by dělat nemusel. Prostě zmenšíme funkci státu, tím zmenšíme i potřebu financování toho státního aparátu a všem nám bude lépe. Tak vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Tak já děkuji vám všem divákům, kteří náš pořad posloucháte. Rozumím tomu, že ty moje názory jsou možná pro vás novější, jiné než ty, které jste zvykli slýchat z nějakých masmédií, ale možná si z těch názorů vyberete něco, co vám poslouží k jakémusi přemýšlení mezi tím levicovým pohledem, který vám nabízí dnešní televize, dnešní rádia, dnešní noviny a mezi tím pohledem nás, kteří jaksi se podílíme na tvorbě toho hrubého domácího produktu tím, že zaměstnáváme desítky, stovky, tisíce lidí a můžeme na tu věc mít odlišný názor. Takže prosím, přemýšlejte a užijte si krásný a pohodový den. Naschledanou.